A nazváno buď Prostou chatrčí. chatrčí, Chatrčí. O palmy, přeneste svůj rovník nad Vltavu. šnek má svůj prostý dům, z nějž růžky vystrčí. Vystrčí? Vystrčí. A člověk neví, Kam by složil hlavu. B. Oranžový plot. Lampion mléčné záře. Jímž matka poprvé v kolebce opojí syna. B. Druhé písmeno dětského slabikáře. A obrázek prsu milenčina. C. Září jako měsíc nad vodou. Убивай, згасні, місяці великі. Romance Gondoliero, Návšty mrtví jsou. Тож взгору, капітане, до Америки. D. Luk, jenž od západu napíná se. Індіан згледав стопу на земі. Poslední druhoví zhynuli v dávném čase. А місяць дорůstá. Преріє, камені. E. Nevím, k čemu bych tě přirovnal. Třilinky táhli, tón tvůj zaznívá. Telegrafistce někdo lásku lhal. Třilinky, každá stejně pravdivá. F. Klovou svatý ptáci v Asízi, do kury stromu nad milencem božím. Obrázku Františky vony čadící. V omšelém kramě s galanterním zbožím. Teď vzpomínat mě každý dovolí. Při G. Na pohotovost Ferbensova lasa. Na zemi žijí stádo buvoli. A já jim argentinský řízek z jejich masa. H. Člověk vydechne a nedýchá pak již. Klaun skočil z hrazdy. Hudba, mlčí. Jen v koutě šaškat tleskat uslyšíš. Výborně! Já jsem také publikum. I. Pružné tělo tanečnice. Nad hlavou červený věž papola. Kapelníková ruda křtice. Nejvyšší tony. Indianola. Je. Кве. Přes Německo do Francie Dudák se svým měchým větry pluje. Ходське пісня помалу. Гвізда на свou піщалу. K. V optikové skříně viděl jsem. Paprsek letí tam. А засе zpět. Zrcadlo. Moje podobizna? Být básníkem je být jak slunce. Být jako led. Horizontála L. Vertikální směr. Inženýr ví, že vzácná líra je jejich. Studenty říkají ty chybně uhlomněr. Dělníku svítíš jak lampička na kolejích.
M. Jasná hvězdo chiromantie. Úspěch se slavný čárokříži, život a srdce, dvě mocné linie. Ve smrti dlaň tvou navždy k spánku sklíží. N. Od hlavy až k patě, milenec k míle je láskou přitažen. Láska je vratká však, jak spojovací linka lásky N. Dráha komety, znamení astronomovo. Elipsu nekonečnosti též zvou. Zasvědčenost po Einsteinovi? Tajemství Ahasférovo. O ano, každá rovnice má svoji neznámou. P. Jako tabulka na rozcestí. V lidové mluvě P, symbol každecnosti. A někdy tebou mluví všecká lidská bída. Žebrákům vstup se přísně zapovídá. Bubínky dali se na pochod. Přes 9 mostů, přes 7 vod. Komedianti z 9 sílů. Rozbili stánek na březích božského Nilu. В планинах Черной Индии жил крутитель Галу jménem John. Miloval Alice, hádi tanečnicí. A ta ho uškla. Zemřel na příci. Syfilis. Dvojnásobná šibenice. Попівek смутний, попівek о смерті. Загинуло їх по дні на тісіце. Загинув по дні Йозеф Колінський. Připomínáš tiché dětství naše, bučení krávek v zátoce, v platěných košílkách, pastýřské mesiáše a smaragdovou zeleň ovoce. V. Odraz pyramidy v žhoucím písku. V. Dlaně, které utvořily misku. V. Kasiopeia jak letec bezúhonná. Kroužici nad hlavou mocného faraona. X. Kainovo znamení. X. На главі змії. X. Věčnost. X. Jed, který stále tě otravuje. X. Y. Dnes jsi jen hračkou pro děti. Ze strojních pušek vyrostlí pohádky naše. A přece v dávném století zabil prakem Dávid Goliáše. Z na rozloučenou. Nuž tedy з Богом їж. 10. музы вспоминаешь? Zubatých gigalat štělce,
Ach, každé loučení má zuby. O, áno, však ty víš. Zubata draho, vzhůru po Eiffelce. A nazváno buď prostou chatrčí.